Vítejte na dalším diskusním setkání nebo večeru Občanského institutu. Tentokrát naším vzácným hostem je pan doktor Zdeněk Uhlíř, který působí v Národní knihovně České republiky. A téma jeho povídání, jeho přednášky na následné diskuse je Zdaněl Max Weber pravdu. Takže samozřejmě odkaz na slavnou knihu slavného německého sociologa, politologa první třetiny 20. století Maxe Webera, který ve svém asi nejprůstřednějším díle Protestantská etika a duch kapitalismu argumentoval, že kapitalismus má své zdroje v protestantismu, konkrétně v kalvinismu. No a nyní pan doktor Uhlíř nám řekne svůj pohled na věc, jestli podle jeho názoru tak skutečně bylo, anebo jestli to tak nebylo. Takže tímto panu doktorovi předávám slovo. Děkuji za předání slova Občanskému institutu za pozvání k tomuto mému vystoupení. Já jsem si k tomu napsal takový spisek, ale nebudu vás trápit tímhle pustospisem a řeknu jenom pár slov a doufám, že třeba bude nějaká diskuse. Ono na toto téma, které se stalo, jak by se tak řeklo, tyranii konstruktu, protestantská etika rovná se duch kapitalismu nebo naopak, tak lze samozřejmě vyjadřovat se k tomu lecjakým způsobem. Nemá smysl moc popisovat tu Weberovu tezi, protože ona je založena vlastně na té srovnávací sociologii, kde on to srovnával i s různými texty, já nevím, čínskými, japonskými, indickými a tak dále, a vyslovil pak názor, že duch kapitalismu je vlastní nejenom té západní civilizace, ale speciálně té protestantské etice a samozřejmě, jak si nemohl nepovšimnout takového jistého kvietismu luteránského, který dost striktně odlišuje od sebe ten světský praktický život a ten jako interní, vnitřní život duchovní, tak kalvinismus. A v podstatě to odvíjí od jediné takové základní teze kalvinismu a to je takové to temporální časové pojetí predestinace. Predestinace, předurčení, espáse, má dva základní modely a ty se týkají pojetí věčnosti. Starší model, do dneska zastávaný katolíky, je takový, že věčnost je jakoby simultaneita času. Čili, že to je nekonečný počet časových okamžiků, které splývají v jednom, a to je v boží mysli, tím je Bůh vševědoucí a všemohoucí a to, co bylo, je i bude, je to v jeho mysli zároveň a my lidé to vnímáme jako plynutí času od, jako bychom řekli, mínus nekonečna do plus nekonečna. Vyskytlo se ovšem druhé pojetí predestinace, s kterým přišel nejspíše John Wycliffe, a to je temporální pojetí věčnosti. Tam zakládá se na temporálním pojetí věčnosti, kdy je to právě nekonečné časové trvání od minulosti někam do budoucnosti, nekonečné v tom praktickém smyslu, protože samozřejmě se chvíli skončí. Predestinace pak vypadá tak, že Bůh se jednou usmyslel a tak to tedy v budoucnu bude. Na tomhle tom zakládá Calvin, pak na tomhle pojetí věčnosti zakládá to své pojetí predestinace a jako známku těm predestinovaným uvádí úspěch v životě. Čili představíme, že nějaký biznismen, nějaký rejda v Bostonu, posílal lodě do Anglie, přes moře do Anglie pro zboží a zase zpátky, a když se mu ty lodě vrátili a on
zboží z časti prodal, tak zároveň je predestinován, protože jinému se ty lodě mohly potopit. Tak je to zjednodušené, ale primitivně to vypadá, ale oni, někteří biznismeni, také byli třeba jednodušší povah, tak tohle stačilo. Čili si položíme otázku, měl-li Max Weber v tomhle tom pravdu. A já už předem odpovím ne, a pokusím se to nějak doložit. Max Weber, sociolog, já bych nejspíše řekl, že on byl historický sociolog a vlastně sociologem se stal jenom kvůli tomu, že ostatní historici tehdejší odmítali jakékoliv takové teoretičtější srovnávací bádání a zabývali se jenom takovou tou ideografickou faktografií, jednotlivými fenomény a tak dál. Takže tomuhle se začalo říkat sociologie. Zároveň ovšem vedle toho vznikala sociologie v Anglii, za první britský profesor sociologie Hobson, ten vlastně koncipoval sociologii v opozici proti takové té a priori ekonomii té rakouské školy v souladu s tou německou historickou školou. Čili v tomhle smyslu, jako ačkoliv Max Weber byl spíše teoretik, než že by byl historista, tak se to dostalo do kontextu historismu a interpretuje se to potom z takového historistického hlediska. Čili já bych nejprve řekl něco o tom, jak vůbec se o takovýchto konceptech mluví a jak se s nimi pracuje, řekněme, v dějepisectví, ale potažmo tedy v sociologii, ve filozofii a tak dále. Za druhé bych něco řekl o dějinách myšlení zde v Evropě, kde můžeme nalézt prvky již v dřívějších dobách, které se dají ladit s tím, čemu Max Weber říká duch kapitalismu a čemu třeba Michael Novák nově říká komerční duch a tak dále. Dneska se říká kapitalismus, to anglosaské prostředí spíše mluví o commercial society, commercial state a tak dále a tak dále. A za třetí bych se pokusil na příkladu tady českých zemí doložit nějak tak už ne snad přímo faktograficky, ale blíže tomu, že již dávno před těmi protestantskými kalvinistickými dobami něco takové jako protokapitalismus existovalo. Když se řekne slovo kapitalismus, tak to v zásadě vidíme vždycky v kontextu s marxismem a s takovým tím marxistickým historismem a koncipuje se to, že kapitalismus je jedna ze společensko-ekonomických formací, která má takové a takové vlastnosti, na rozdíl od otrokářské společnosti, na rozdíl od feudalismu a na rozdíl od socialismu, respektive komunismu. Všechny tyto formace se řídí různými ekonomickými principy. V zásadě takhle to může vypadat na první pohled, protože jak jdou dějiny, tak se ty různé kulturní fenomény a ekonomické fenomény, jakékoliv sociální ekonomické fenomény politické od sebe odlišují a ono to vypadá, že ty společnosti jsou prostě jiné. Ale oni jsou jiné na povrchu, to je zřejmé, je otázka, zdali jsou jiné jakoby zevnitř nějakých těch podstatných rysech. A tady my musíme říci, že na to vůbec nedokážeme odpovědět, protože to teoreticky
metodologicky vůbec není možné podat takovouhle odpověď, poněvadž by znamenalo jakési empirické studium podle vzoru přírodních věd, kde bychom mohli vytyčovat hypotézy a pak je nějak ne potvrzovat, nejprve se pokoušet falzifikovat, a když se to nepodaří, tak to teda platí, dokud se to falzifikovat nepodaří. V tomto smyslu to věda ve společenských disciplínách a těch humanitních disciplínách nejde, protože tam nelze experimentovat. Ono sice existuje dneska jako nějaká behaviorální a experimentální ekonomie, no ale to je něco úplně jiného, to má spíš takový psychologický charakter, než by to mělo charakter opravdu toho společenského chování, společenského vystupování. Čili tohle to v zásadě nejde, povšimnu si toho Karla Raimund Popper, té své knize Logika vědeckého zkoumání, on se to myslím česky bylo přiloženo výzkum, ale nejlepší zkoumání nebo bádání, že tam byl ten jaksi metodologický proces, jak se a dokonce anglicky se to říká discover, objevování, a německy je to Forschung, což je bádání. Tak tam doložil, že toto nejde, čili všechny ty proudy jakoby historické, ať je to třeba marxismus, nebo ať je to pozitivismus, který sice v tomhle se vyšel to kruciální, co v sobě má, ten historismus, že ty různé periody historické se řídí různými principy, čili různými zákony, nebo ta takzvaná německá historická škola, Schmoller, a tak dál, tak v zásadě se dá říct, že neplatí. Ovšem, ono to na povrch vypadá hezky a dá se na základě toho za použití takové jakési sofistiky a někdy neváhám říci demagogie uvažovat ideologicky a argumentovat politicky. A je to stravitelné pro i ty nejjednodušší lidi, na rozdíl od jiných argumentací, které tak stravitelné nejsou. Čili stále tento způsob argumentování žije, ačkoliv už byl dávno vyvrácen teoretickým Popperem, a v případě tedy pozitivisty Buckleyho to vyvrátil Lord Acton už někdy v 80. letech 19. století jako historik, teda ne jako teoretik, ale jako historik, že lze, že jako takhle lze zkoumat možná nějaké výsledky, produkty lidské činnosti, ale nikoli v tu činnost samou. Ale minulost jako lidský, jakož celý lidský život je prostě činností a ty produkty, ty výsledky teprve jsou následky té činnosti, ale to, oč jde, je ta činnost sama, protože ta se odvíjí ze vnitř. To je nějaké to myšlení a pak uskutečňování věcí jednání a pak teda ty jakoby produkty nebo ty objektivované výstupy, jak by se řeklo. Čili z tohoto hlediska já k tomu kapitalismu vůbec přistupat nebudu, že z tohoto hlediska se slovo kapitalismus stalo nadávkou, jako se stalo nadávkou slovo fašismus nebo liberalismus, nebo se v jiných kontextech třeba socialismus a tak dále, a tak dále. Čili to nemá smysl, že chceme-li mluvit nějak vážně, jak bychom se měli pokusit mluvit neutrálně. Měli bychom se pokusit mluvit neutrálně a bezpříznakově. Jsou tady ovšem další myšlenkové proudy, které nám umožňují k tomu nějak přistoupit. To je, řekněme, to, čemu se říká rakouská škola, která je jakoby ekonomická, ale ona ekonomie rakouské školy není ekonomie v tom technickém smyslu, jako že by se týkal nějak hospodářského řízení, ale je to vlastně jakoby racionalizovaná teorie lidského jednání a změňování hodnot. Čili v pojetí rakouské ekonomie, když jdu na koncert,
tak přijímám hodnoty od houslisty, potažmo od skladatele, který něco napsal, i za to zaplatím a tak jednám ekonomicky. Čili ekonomické jednání není jenom hospodářská činnost typu homo economicus, kde teda ten homo economicus je jaksi pars pro toto podnikatele, ten Ricardo to myslel na toho fabrikanta, ale homo agens. Člověk, který něco vytváří, to, co vytváří, s někým směňuje za něco jiného. To je to pojetí rakouské školy. V tom potom ta rakouská škola vidí celkově ten společenský život tak, že toto jednání, jelikož je to směňování takové horizontální mezi partnery, tak záleží na dohodách a smlouvách. A je to způsob organizace tohoto jednání, je řízení skrze dohody a smlouvy. To znamená, ti partneři jsou vzájemně mezi sebou rovnoprávní, jsou na stejné úrovni. Na druhé straně, v tomhle společenském kontextu existuje politika, což je jaksi jiný typ organizovaného řízení, a to je přikazování. Příkazování hierarchické řízení. Z tohoto vychází ta rakouská škola. V tomto kontextu této rakouské školy je nesmysl, aby existovaly nějaké společensko-ekonomické formace, protože jak si to lidské jednání je principiálně stále stejné, že logická struktura lidské mysli před tisíci lety a dnes je stejná, jenom je naplněna jinými intencemi, protože se mění to prostředí a jak se člověk vztahuje k tomu vnějšímu prostředí, tak prostě uvažuje nějakým způsobem jinak, ale strukturálně jistým způsobem stále stejný. Čili nemůžou existovat žádné politicko-ekonomické formace a jen se liší takový ten proplouvání jak jednotlivého člověka, tak celých společností životem mezi skillou toho ekonomického řízení a ekonomického organizování a charybdou toho politického řízení a politického organizování. Čili že to je taková polarita, mezi kterou se proplouvá a jde to úplně zjednodušit, že na jedné straně to ta ekonomická sféra je jakoby svoboda, tím se ta politická sféra je jistota. Když si představíme, tak kdyby byla svoboda v absolutním smyslu, tak potom stále znovu a znovu nad každou jedno sebe jednotlivější věcí se budu muset rozhodovat znovu a znovu a nebudu se moci soustředit na to, co považuji za důležité. Takže to dost dobře nejde. Na druhou stranu, kdyby byla jistota, že v budoucnu bude to, co jsem si naplánoval, tak to bude znamenat, že se nebude vůbec nic dít. Že se nikdy vůbec nic nestane a bude to pořád stejné. Což ovšem se příčí životu. To taky nejde. Takže to musí být někde mezi tím. Čili toto je pojetí rakouské školy. A ta rakouská škola říká, že jsou jenom dva způsoby prostě toho volného řízení, toho řízení. Jeden způsob je svobodné jednání a druhý způsob je nějaké poručníkované jednání. A mezi tím se proplouvá. Jelikož tohle jsou už moderní badatelé od 19. století, jak oni užívají dvě slova. Kapitalismus jako svobodné jednání, socialismus jako potlačování svobodné jednání. Když si přečtete nějakého anglického autora z 19. století, tak tam tahle opozice ještě nebyla, ale v úplně stejné strukturální opozici oni vidí komerční společnost a feudální společnost. Čili řečeno jinak, když to srovnáme, tak na jedné straně je komerční společnost nebo kapitalismus, na druhé straně je feudální společnost nebo socialismus. Je buď nějaké reglementování, anebo jakási volnost. Z tohohle hlediska je poměrně nesmyslné
nesmyslné uvažovat o té Weberově tezi v tom striktním významu, že to je byla ta protestantská etika, která je tím duchem kapitalismu. Že v tomto smyslu svobodné jednání je vlastní úplně každému člověku, ale musíme rozlišit tu svobodu ve smyslu politickém, která je závislá na kultuře a civilizaci, a že třeba v islámském světě nebo třeba v ruském eurazijském světě není možno vážně uvažovat o uplatnění demokracie nyní, protože proto nejsou vůbec žádné předpoklady. Na druhé straně ale je možné uvažovat o tom, že každý člověk chápe, že chce dělat tohle, anebo chce dělat jiné, něco jiného, že chce mít mezi tím volbu a v tom, že spočívá ta svoboda. A to je naprosto nezávislé na politické organizaci. Naprosto nezávislé na politické organizaci a na kultuře. Čili v tomto smyslu jsou všechny společnosti, v tomto rakouském smyslu, jsou všechny společnosti smíšené kapitalisticko-socialistické nebo socialisticko-kapitalistické, protože žádná z nich není čistá, ale můžeme říct, tak to je jakoby kapitalističtější, tak to je jakoby socialističtější, podle toho zdali se blíží více té svobodě nebo té jistotě. Čili toto. A vedle toho existuje proud, řekněme, takového křesťanského myšlení, který tím, že hovoří o prvotním či dědičném říchu, že hovoří o svobodě vůle a tím tou svobodou vůle, že je člověk stvořen k obrazu božímu, tak to zakládá lidské jednání, které je nějakým způsobem samostatné a záleží na nějakém vlastním uvážení jednoho každého člověka. Tudíž je to velmi podobný kontext, v jakém se pohybuje ta rakouská škola, až na to, že ta rakouská škola spíš se pohybuje pak v kontextu jakoby těch sociálních věcí, zatímco toto je myšlení, řekněme, teologické. Ale vzhledem k tomu, že už od dávných dob ta křesťanská teologie nebyla jenom tou systematickou, dogmatickou teologií, ale byla i teologií, jak se tomu různě říkalo, praktickou nebo pastorální, tak tato praktická teologie vytyčila tři takové jaksi obory zkoumání či proudy. Etiku, ekonomiku a politiku. Etika se zabývala věcmi zavazujícími jednotlivou lidskou osobu. Ekonomika se zabývala věcmi zavazující lidskou osobu a všechny osoby, které jsou s ní ve spojení nějakými dohodami nebo smlouvami, čili v rodině, nebo nějací sousedi, případně tedy partneři hospodářské činnosti. Politika se zabývala celou společností věcmi zavazujícími všechny. Takže to bylo osobní etika, soukromé ekonomika a veřejné publikus politika. Tady musíme říci ovšem, že to veřejné neznamenalo v tomto křesťanském teologickém vymezení to, co zna, to, jak se to vyvinulo v právu jako státní nebo vztahující se ke státu, nýbrž zavazující všechny občany. Když se nějaká skupina dohodne, my uděláme tohle, tak to zavazuje všechny, ale přitom tam do toho žádný stát nevstupuje. A res publica, čili něco, co se dneska překládá jako stát, je jaksi organizační formou této obecné závaznosti, stahující se k
tomu obec, tomu, čemu se říká obecné dobré. Bonum commune. To bonum commune ovšem není žádné nějaké takové společné dobré, které by se odvíjelo od toho nějakého rozhodování rusovského volonté generál, toto rozhodneme, to je to společné, ale obecné dobré, bonum commune, je, řekněme, si to můžeme přiblížit jako společný jmenovatel všech těch jednotlivých osob a všech těch soukromých vztahů. Čili řekněme, společné dobré je třeba to, že má někdo hezkou zahradu. Pro něj je to dobré, protože se mu tam líbí. A pro ty ostatní nezúčastní je to dobré, že když jdou po ulici, tak mají aspoň nějaký estetický zážitek. A nemusí to být jejich společná, přesto je to společné ve smyslu nějakého společného vlastnictví a tak dál, společenského, ale je to tím všem společné v tom smyslu, že to různým způsobem mohou vnímat. A přesně no to, zakládá podobné úvahy, jako o tom hovoří ta rakouská škola. Krásně o tom píše, ono u nás vychází jako Thomas Woods nebo Michael Novák a tyhle američtí křesťanští autoři, ale já bych tady upozornil na Gabriela Zanottiho, což je sice italské jméno, ale je to Argentinec, který napsal a nedávno vydal knihu, ano, to má dlouhý název, já si přesně nepamatuju, jak se to jmenuje, ale zhruba křesťanská antropologie a tržní ekonomika. A je to srovnání antropologie podle sumy Tomáše Akvinského s teorií právě té rakouské školy, že byť je různá dikce a formálně různé pojmosloví, takže je to jakýmsi způsobem nějaké korelovatelné. Žádný z těchto proudů, ať je to teda ta, mohli bychom možná najít na té evangelické straně, něco takového, ale já vzhledem k tomu, že jsem katolík, tak si tak stejně uvádím to Tomáše a to Gabriela Zanottiho. Se zabývají teda tímto stejným a příčí, jak ta křesťanská antropologie, ta teologická antropologie, tak ta rakouská škola se příčí tomu historistickému pojetí, které je blízké spíše tomu marxismu, pozitivismu a těm fakticistním proudům. Takže tolik asi, co budu nazývat kapitalismus, ten jistý způsob volného jednání, který říkají kapitalistická společnost, je svobodná společnost. No tak to je spíš jako takový podmod, který se hodí do nějakých politických diskusí, protože to už je až příliš zjednodušující, ale nějak v tomto smyslu. A rozhodně tedy tvrdím, že kapitalismus není tou společenskou ekonomickou formací, za kterou patrně považoval Max Weber, a tudíž, že není tak snadné říct, kdy vlastně jakoby opravdu vznikl a ustálil se. Když si vezmeme historii myšlení, řekněme tady v Evropě, tak teďka v poslední době vyšly dvě knížky, jedna francouzská, jedna německá, které se zabývají evangeliem nebo evangelií z pohledu takhle pojaté ekonomiky, že to není hospodářství, ale že to je jakoby teorie a věda, teorie lidského jednání a věda o lidském jednání.
Charles Gaff, Francouz, liberal nomé Jezy a liberal, Henry Liberal a Robert Wessinger, Němec, ten to má ještě lepší, Jesus der Kapitalist. No, no to jsou to takové jako záměrně zvolené kontroverzní tituly. Ten Gretzinger je takový propracovnější, on tam rozebírá jednak ty Ježíšovy paraboly, ta jeho podobenství, jednak některé ty jeho výroky učedníkům, nikoli z hlediska teologického, ale z hlediska světského jednání, jak se pohybují mezi lidmi. A interpretuje třeba milosrdného Samaritána tak, že Ježíš učedníkům říká, nespoléhejte na instituce. Že ten levita se tomu zraněnému a pochroumanému vyhnuli, neboť by se mohli špinit jako nečistého. A ten Samaritán, kterých si Židé příliš necenili, tak se ho nějakým způsobem ujal a ještě říkal hospodskému, a kdyby to bylo málo, tak já ti to doplatím, až se budu vracet. Zrovna tak třeba ta schovaná hřivna tak dá, tahle za podobenství, kde jako, jak to, že mohla rozmnožit tu hřivnu? No, nějakou takovou činností, když je to hřivna, tam musím do toho vstupat nějaké úroky nebo něco takového. Čili samozřejmě ono to může na někoho působit pohoršlivým způsobem, že evangelia nejsou vykládána pouze teologicky, ale jsou vykládána i jinak. No, na druhou stranu takovéto texty jsou samozřejmě zcela komplexní a pravděpodobně se dají vykládat ze všech hledisek a nějak to musí ta hlediska vládit a být ve vzájemné harmonii. No když půjdeme dál, tak už v těchto dobách vezměme si třeba Lactancia římského patricie, který se snažil jaksi to rané křesťanství nějakým způsobem univerzalizovat a globalizovat. Čili zbavit je takového ducha výlučnosti, takové etnické a sociální výlučnosti, aby opravdu teda nebylo už ani pohana, ani žida, ani svobodného, ani otroka a tak dál, ale reálně. Předtím to bylo spíše jenom v mysli, takhle reálně. Čili to je jeden krok takovému všeobecnění a na tom je založen ten liberální kapitalistický myšlení všeobecnosti. Volný světový tah. Stejný myšlenkový model, že rozdíly mezi lidmi se dají překonat. Tady v mysli a v ideálním světě, ale jelikož tak, jak nihil solo pane vivit homo, takže se taky dá říct nihil solo spiritu, vivit homo, takže nejenom v tom ideálním světě, ale v tom materiálním, tam ovšem to musí být nějaké jiné. Nebo si vezměme Augustina Aurelia s jeho objevem toho psychického času a jak má v svých vyznáních, konfesích, ten krásný příklad těch atletů, kteří dobíhají a že záleží na tom, jak proběhne tou páskou, čili to je jasné vědomí časovosti a časových preferencí
což je přesně to, co v tom jaksi komerčním duchu je takzvaná ta odložená spotřeba, či ta nízká časová preference. Nechci všechno hned. Nechci všechno hned. Nýbrž až později. Až tam. A je to jakási taková koordinace, protože člověk má jak duši, tak tělo, tak musí se porovnat s myšlením a s cítěním na jedné straně a prostě nějakým normálním životem, kdyby nejedl, tak nemůže ani cítit a myslet, protože bude mrtvý, že zemře. Nedlouho po Augustinu Aureliovi papež Gelasius I. vytyčil potom teorii dvou mečů v listu císaři Atanasiovi a tam rozlišil to, čemu se říká auctoritas a potestas. Tam bylo velice důležité právě pro praktické uplatnění lidské svobody, že tady byla na jedné straně tam moc typu potestas, tam materiální, fyzická moc světská, ta moc typu auctoritas, moc víry a přesvědčení. A ono každá moc samozřejmě má má nějakou pozitivní stránku, poněvadž ustavuje, ukládá řád. Má ovšem i jako stinnou negativní stránku, protože je nátlakem nebo dokonce násilím, anebo prostě řekněme buzerací. Tímto, těmito dvěma mocemi, jednotlivec, lidský jednotlivec mezi nimi může snáze promlouvat, než když ty moci jsou stejné. To se krásně pak ukazuje, že třeba v tom východním křesťanství, kde byla zásada, to je ekonomia a v Moskvě třetím Římu, kde vlastně ten ani nehrál velkou roli už patriarcha, nejbrž ten synod, který byl v zásadě podřízen carovi, takže tam byla jenom jedna ta moc a ten režim byl úplně jiný a nic jako nějaká svobodná společnost, nějaké svobodné, volné vztahy, ať už obchodníků nebo kohokoliv jiného tam nevznikly, protože ani vzniknout nemohly. Když si vezmeme potom třeba řeholi svatého Benedikta, tak tam samozřejmě zahrnuje kde co, ale vezměme si třeba požadavek na osobu, funkci a roli opata. Opat může přikazovat, a tím řídit své podřízené, ale má to dělat uvážlivě a rozumně. A když to nedělá uvážlivě a rozumně, tak je odvolatelný. To se potom přesunulo do sféry světské, jako takzvané jus resistendi. Takzvané jus resistendi, že se bralo, že si kníže nebo panovník a s těmi ostatními jakousi smlouvu a vzájemné ochrany, poslušnosti a tak dále. Když to ten kníže ovšem nedodržuje, tak může být složen. Může nastoupit to právo na odchod, právo odchod. No a potom nastupuje už něco jako už to scholastické období, kdy došlo k integraci tohoto proudu křesťanského myšlení už ovlivněného, řekněme, antickou filozofii, že právě Caden Tertullian nebo Lactantius, bylo také to spojení, jak se říká, Jeruzaléma a Achen. No a když Tomáš Akvinský
transformoval učení Aristotelovo, tak tam byla jedna důležitá věc. Sice ta, že Aristoteles vidí lidskou podstatu v tom, že je to podstata jednotlivého člověka, že tam jde o toho jednotlivého člověka, nikoliv o lidský rod. To bylo takové ty boje, které byly v 13. století, to principium individuationis, že to není dáno látkou, jak tvrdili Averroester, že to by byl ten celý lidský rod, čili něco jako kolektivismu, ale že to je dáno formou, čili se to týká, jakoby, že lidský jednotlivec je ten činný a ten zodpovědný. A splývá jaksi taková ta křesťanská touha potom být svatým s tou aristotelskou formulací nebo s tím aristotelským pojetím, že lidská přirozenost je taková být lepším a dosáhnout mimořádných nějakých výkonů. Hru hráče na liru měříme hrou nejlepšího hráče na liru. Čili když chci hrát na liru, mám se snažit být nejlepším hráčem. Ono se to třeba nepodaří, no ale vlastně mám se o to snažit. Tak to je jedna věc tomismu a výsledek je teda jaksi samostatnost jednoho každého člověka, jeho osobní vztah k Bohu, byť zde existuje svátostná církev a tím i volné lidské jednání. A ono se traduje, že Tomáš Akvinský odmítá úrok. Úrok je docela důležitým prvkem té kapitalistické ekonomiky, už to technické zůstalo, no to není pravda. Tomáš Akvinský odmítá lichvu. To, že někteří badatelé, nebo většina moderních badatelů říká, že odmítá úrok, spočívá je v tom, že v moderní merkantilistické definice takového toho státního dirigentství tvrdí, že lichva je za prvé buď nadměrný úrok, nebo úrok v některých případech. Když se podíváme na Tomáše Akvinského, on neodmítá úrok, nýbrž odmítá lichvu a lichvu nikde nedefinuje, ale z takových těch různých kazuistik, co tam uvádí, jak z toho vyplývá, že lichva je v těchto soukromých vztazích užívání přímusu nebo násilí, anebo podvodu či zamlšování informací. Prostě násilné nebo nekorektní jednání. Ale to je pojetí, které má ten kapitalismus laissez-faire. Protože podle Tomáše Akvinského spravedlivá cena je cena tržní. Pokud se na ní dohodnou dobrovolně, obě nebo ty všechny ty strany té transakce. Čili, jestliže pod vlivem čistě až moderních věcí, těch neoscholastických interpretací se sociální učení katolické nebo takové jaké ty to evangelické myšlení, které hovoří o strukturách, celá struktura doprav, tak jestli se podobá něčemu takovému jako korporativismus, nebo socialismus, nebo syndikatismus, nebo tak. To je nová věc, až od konce 19. století předtím nikdy nic takového nebylo. A když si přečteme traktáty o lichvě, které existují z našeho českého prostředí, tak až do nějakého počátku 15. století bylo běžné mínění, jakoby vypadlo z pera nějakého laissez-faire manchesterianského liberála v první půlce 19. století. A teprve na počátku 15. století,
v českých zemích, ono tohle velice rozsáhlé, tak nevím, jak to bylo jiné. Se to rozstřídilo do docela normálně takového tradičního rozstřídění názoru, jak ho známe my dnes.